No a kdybychom měli vyjádřit, která ta politika je lepší, tak právě pro to srovnání můžeme použít takzvaný koeficient obětování. Vlastně budeme měřit kumulovanou ztrátu toho produktu, kterou tedy zaznamenáme během toho poklesu té inflace, právě ku tomu množství snížené inflace. Dáme si příklad, to bude nejlepší. Bojovali jsme s inflací 3 roky a celkově klesl produkt o 6%. To znamená, že třeba první rok, že ho nám klesl třeba o 3%, další rok o 2% a ten poslední rok jenom o 1%, dohromady je to tedy 6%. No a došlo ke snížení inflace z původních 7% na 3%, tedy došlo ke snížení o 4% body. No a ten koeficient obětování se právě vypočítá tak, že vydělíme ten kumulativní pokles produktu, což je těch 6, ku tomu množství nebo ku té velikosti, o kolik se snížila ta inflace, tedy o ty 4 body a vyjde nám tedy 1,5. No a zde bychom měli právě vědět, že čím nižší bude tenhle ten koeficient, tak logicky tím to bude lepší, tím ta daná metoda bude účinnější nebo vhodnější.